Teď už dobrý den. Zdravíme návštěvníky vlogu Sugarland. Jsme v Praze. Povídej. No, jsme v Praze, jsme na Santošce, je tady hezky. Naše baťohy tam jsou. Jo, tady jsou naše baťohy. Naše černá hromádka. A tohle je... Smíchov. Jo. Měl by to být. Tak tohle je Smíchov. Vážně. Takže v úterý jdeme na pohovor, jdeme k práci, jdeme hostesky, snad musíme dát nějaký životopis. Jestli neumrzneme. Jestli z toho dožijeme. Je hrozně slzy v oči. Takže se budeme končit. mě zima na ruku. Mě taky na obě. Jo, no a posíláme special pozdrav našem oblíbeným blogy. No, ale není vidět, vole. Ten pozdrav. Jo. Tak našem oblíbeným blogerkám, což je Bailey, Bailey. Editka, všichni. To jsou tvoje oblíbený. Ty svoje, já To už, je můj blog, no, já už blog takže nemám, takže. asi Bailey. A K, už měl. Asi overboard už. A založí si. Asi jo, nikomu nedám jenom B. Chtěl smrti.